Deset to vypnu. Odpojíme. Ty jistě to přiček. Čau, Bretku. Čau. Tak. Zkontrolujeme si to. Tady to máme odkryt. Celé. Nevadí, hoď tam věci, fotečky, však jasné, podívám na autíčka aspoň. Si teda piškord vypnu. Tady to vypadá, no, tam že... Dál. Tak, jdem na to. Tak se vyspal, droidku? Ale jo. To tak... stojí to totálně kámo za piču, ej. Oni udělali nový update a to je taková sračka, ta mapa je takový širok, tam on si napsal, všichni tam píšou, že ta dota stojí, je už jak louko a že stojí totálně za piču. Tak a půjdete se tu grillovat, nebo vezmeš, tak vezmeš si tohle dota, ne? Mám ještě jednu. Máte dvě, vidíš, fajné. No, super. Tak, co mi to chybí za úkolky? Poptávka tak, přijmout. Betonové desky a náhradní díly. Ačka, betonové desky, to musím jet. Betonové desky. Čau, Miši, čau. Tak pít na Tesco, jsem tu jenom na zdrojta sem. Píš korte. Ej, špatně, takhle, šup. Ty vole, pěkná auta. Z Bratislavy z autovýstavy mi tady kamarád, co to kouká na mě, tak to týpek, co to kouká na mě, tak on po, to je náde, toto je našlapané, to zelené, ty vole. To by mi slušelo. No. Ať to je no. Vy na, no, to červené, tež, a to je Porsche. To, to je Porsche. To tam to. To je hezké, to je tež Porsche. To je nejlepší. No, jo. Maro, super auta. Hodně dobré. Je to na Discordu, když chcete lidi se podívat. To chce náhradní díly a betonové desky. Jak to udělám? No já uvažu, jak to dám. Ještě říkám náhradní děli, takže betonové desky. Není nějaký přepravník na 6. Mně se líbilo to Porsche šere. Jedu blbě? Jedu dobrý. My si víc zavodou. Ty to kopíš ty mě.
nějaký přepravník na 6. Vy jste nějak dělal dvakrát. Čtyři náhradní díly do auta. Kde to koupím, Janko? Čtyři náhradní díly do auta. Co to je? Ne. Skladiště a náhradní díly. Mám ozva tady. Ozvem, že bych to vzal to a tam bych vzal druhý vůzek. Odtáhl na to tak na dvou autech. Kdybych to odtáhl na dvou autech. Tady půjdu tam betonové desky a s Tatrou bych jel to a pak to odtáhnu naraz všechno. Nebo že bych vzal dvě korby takhle, 4 a 4. Že bych dva auta takhle odtah. Maro, ty auta jsou našlapané, fakt jsou hezké ty auta, hodně hezké. Čau, Davo, čau. Ahoj. Davo, nudíš se? A to bylo jako co teďka? Jsem tam přes to najel. No kde jsou nějaké ty herečky hezké, vole? Žádné babiš tam nevyfotil. A nebyly žádné maserky? Vždycky u takových aut hezkých jsou hezké babi, jak to, že to nevyfotil? Naro, ty si chujo, ty nemíš fotit, vole. Aj tak v občerstvení ne, tak to nechci. To bys tam fotil klobásky, to nepotřebuji, abys fotil klobásky. A pivo. Co hraješ druhý čas? Taky SnowRunner? Koušíš to? Jo. Dej se zas bulat? Já? Nikdy. Jo, takhle, je mi to jasné. A dneska je super venku, kámo, jej. Já jsem byl asi hodinu a půl s Julínkou venku. Hodinu a půl. Julínka běhala jak tryskač. Čekala na pejsky. A tak nemusím ti, jako nemusíš, když něco děláš, protože já si to odvezu sám, jako ono to vezu betonové desky a náhradní díly, to zase není tak strašné. To není také strašné. Jo, tak to vůbec neřeš, buď venku, však nepomáhej, ne, to si už venek.
Ne, to buď venku, tak je venku fajně. Říkám, já jsem byl hodinu a půl venku s pejskem, takže jsme se procházeli Bibňou. Čekala na všecky, vykadila se, víš, tak ona potřebuje taky běhat venku, no, tak ona je malý, ale pejsek, ale hodinu a půl a už mě učila, chtěla jít na ruce, už bolely nohy. Ale já jsem vyfotil aspoň nějaké bučky, no. Já jsem popotil bučky. Já jsem nachodil tak 4-5 kilometrů s tím malým psem. Už je za 500 na hodinkách mám nachozené. Už je za 500 kroků jsem nachodil a tu hodinu a půl. Čau, Honzo. Ne, fakt je úplně skvělé venku, kdo může jít, ať jde ven, vole, fakt je fajně, no. Tam je prostě jiná grafika, no, venku, no. Tam už je to 50-90 minimálně, jo, grafika. Tam to jinak nedáš, vole. Venku je 50-90 grafika. To už by vaše kompy nerozdychali. To ne, no. To ti zhoří počítač, Tonza. To ti zhoří počítač, vole. Ti odpalí deklej a je na procesoru, vole. Zas tady to dřevko. Ty jsi byl v obchodě vrťas někde? Byl se projít někde? V obchodu koupit butelku, pivečka? To mám za sobou, neboj. No, tak ty jedeš do kaufu a koupíš někde tam, ne? Nebo nějakému butelku. Mm. No, to je nejlepší. Pak to dáš jenom na ledničku a jenom vytahuješ si. Je. My jsme tež koupili sodovky, tež máme nakoupené sodovky. Oni naše do grilovat asi, ale záleží, jak tata bude chtít, no on někdy nechce, takže nikdy se nedá jít grilovat, prostě on nepadžava. Prostě kdo hodně nechce, se rozhodne, že jde ven a pak zase nejde, ty vole, jsem strašně těžké. Míšo, vy grillujete? Tam s těma s vašima známýma? Máte grillovačku dneska? Míšan. Ona je ta baba, ty vole. Na piškortě nebo není na piškortě? Piškorce, tak můžu být na piškorce. Jdi do garažky, opustit garaž, načekujeme na vťaka. Můžeme napsat buračka, bylo. Masíčko, papa. No. To nové ty hodím tady na to.
Teď to nějaký hodím na to, počkat, tak to stáhnu. A tam na to bych mohl dát 2x2 a tak bych mohl pro ty náhradní těly do auta. To kopím malý přívěs, to kopím jenom na dva. Tak, jak, pak to tady vypadá? Jak to tady máme? To nechci podvalník, já chci jenom na dva bočnice mi tam dělat. No by stačil. Takhle bych to mohl tak. Tady vezmu náhradní díly a tam bych mohl vzít betonové desky. Takhle to nějak udělám. Jsme si zprava jsme se vynořili. Nějakou věžičku, tak třeba, nevím, asi takhle to bude. Děláme vagonek. Asi. Asi tu dýma. Jaký úkol, ne? Jsou ty náhradní díly. Ty piču, to musím na začátek. Aha. Pro, co jsem dělal špatně, Maro? To jsem měl bez ze Zimmerska? Jenže tam nevím, kde to je. Počkej. Ale dobrý den. Aha. Ne, toto mám dovést do Zimmerska, ale... Jo, no. Takže jinak, já... Musím jet stejně jak na lom a... do lomu a vlastně do základní mapky. To odstáhnu k lomu. A dneska bych možná udělal nějakou časovku, abych si udělal třeba celý Michigan, asi dodělal. Zkusím potom tam časovky. A teď udělám tenhle úkol asi a pak udělám asi časovky. Proč vůbec? Jako nejsou těžké časovky. Nebo jsou? Mně to nepřipadá těžké. Čau Tome, čau. Na piču, totální kokotina, kámo. Totální sračka. Debilní mapa, ty vole, co to udělali kreteni, ty vole, já jsem tak nasraný, kámo.
jsem dal jednu bitvu a už jsem to chtěl instalovat. Doufám, že tam dají základní mapu, že dají na výběr tu novou sračku, anebo prostě a hrdinové, ty pičo, o hrdiny ani nejde, ale ty artefakty poměnili jak prase. Já jsem stavil artefakt, který se skládá z dvou věcí a teď je každý artefakt jinak, jo. O to ani nejde, dobře, to si zvykneš o artefakty. Ale jde o to, že ta mapa stojí totálně za piču. To už je prostě lolko, to už není Dota. To už je lolka, lolko. Ne, hrát nebudu tu sračku, dokud to nezmění, tak to už nebudu hrát. To už nemá, víš kolik lidí tam psalo prostě úplně na piču? Že to stojí za hovno ta mapa? Ty vole, jsem si četl forka, ne, a lidi jsou na straně jak svina. Dota stojí totálně za piču teď, úplně totálně. Máš tam nějaký speciální varby, které obsazuješ? Nevím, nelíbí se mi to, totálně se mi to nelíbí. Totální hovno. Jsem hodně nasraný, no, jakože včera jsem si dal jednu a už říkám, vyjebu se na to. Ale LOLko je sračka, ale Dota je lepší prostě, ale Dota byla základní věc, ale oni prostě teď udělali mapu, která je přesně jak do LOLka. Úplně na piču. Že vlastně ty nechodíš po trasách, ale chodíš už jenom v lese. Že tam udělali víc z lesa, a to je vlastně zmenšené, ale udělali větší prostor do lesa. To je totální hovno, kámo, totální hovno. Jo, aha. Krát nechce, jo, to je jako... Jsem si říkal, protože jdu pomalu. Totální sračka. Ale no tak. Zas tak rychle jsem nejel. Tak, no, kam já teď? Já vím. Řekněme... Já jsem se na Greho, víš, takže... Mi to napsalo, že on má vlastně magii... Hele, tady je nějaká cisterna. Pic. Jo, Marku, to je jako jedno, ale já jsem hrál obo dvoje, víš, já jsem hrál jak Dotu, tak jsem hrál, já jsem začal na Dotě, jo? Pic. Já jsem hrál jak Dotu, tak Lolko, pic. Asi vole, tady nějak? Teď je nový update, jo, a to je takové hovno. Desky to chce, jo? Ne, to přestanou lidi hrát, když to vrátí. Tome, dej tomu tak dva týdny, oni to vrátí zpátky, to lidi hrát nebudou. Oni to poznají tím, že to lidi prostě hrát už nebudou. Já to hrát nebudu, jako... Skončili jsme s Dotou, no už si nezahrajeme nic, no. Už nehrajou prostě. Maximálně si zahrajou nějaké legiony nebo něco. Něco takového, ale do tu už vůbec. Nějaký úkolík tady koukal? Jo, tady je. Tady je cosik. Nechci plné boj. Jo, tak dík. To mi úplně pomohlo.
Zakeřna ďuzna, ty vole. Dobrý den. Které kartičky? O to Ethereum? To jsme hrali? Kunva to bude lepší. Ty, co jsme prodávali? Zkusíme radši nebo, tady. Já nevím, které myslíš teď. To, co si proval tu energii a ty sraní takové ty věci? Ne, já už jsem to dlouho nehrál, proč? Nevím, ne, nehrál jsem to Toma. Hej, co stá tohle? Vypadá to. Vypadá to, že by to mohla být cesta. A, jasné. Tady je. Tak, co tady máme pěknýho? Jak to vezmeme teď? Řekněme... Překonat propast, tak to můžu vzít asi tady, ne? Tady se jen tak mrknem. Jestli není něco zajímavého. Měj se zatím, Marku, čau čau, ahoj ahoj. Ej, naber. No počkej, taková blbost, bovšin taková dávat to dolar denně. Teď jsem si říkal, zda bys to nechtěl hrát, nebo si neposlal ty klíče, já už to hraju. A ty mi jako takhle chceš vydělávat peníze, jo, abych byl v balíku, jo, Tome. Ty píste. Já bych vyryžoval, jo, říkáš. Bych byl balíkař. Tak pokládám, že to je tady dolar tohle. Denně, to máš 30 dolarů denně, to je 600, že? Ty vole, že bych balíkář byl? Mrkneme se tady. Tak mě to jedno, jestli to chceš poslat, já ti to pošlu. A nebo jak tu někdy přijedeš, tak já ti to skopčím, nebo ti to skopčím někde, to jedno. Jak chceš, jako kdy. Můžeme se pak domluvit, pokecat a já ti to pošlu třeba. Jestli chceš dneska, nebo zítra, nebo kdy, mě to jedno. Co pak to tady máme? Pila. Já bych to viděl na pilu. A to je asi taky něco. Teď to tu napsala všichni, co
vydělávat peníze, teď budou všichni ryžovat, kámo. To jsi to neměl psát, protože teď budou všichni chtít vyryžovat balíky. To bude asi... Počkej, se musím mrknout. Jo, to je ten Bob, aha. Kaš. Co tam na to potřebuješ? Dvakrát dřevěné prkno. Takhle, že proto mám... Jo... Že to mám přivez z druhé mapy asi. Jestli tam dostanu... Tak, kam teď? Ježky, tady je nějaká věž. Takže teoreticky... Tudma nebo tudma? Tady je taky... Takže budu v balíku, Tome, jo? Teda říkáš. Ty vole! Jaký budu balíkař? Uvidíme, jestli to tady... nějak jakože projedu. Já se na to... Já vím, že říkal z $1, to je jako, říkám to, máš $30 měsíčně, ne? Jedem. Protáhneme se. Tak, kudy tudy? Aha. Ačkej. Tohle? Ne. Jo, takhle, já musím jít tady někde. Odbočka. Aha. Já nevím, kolik tam bude mít toho hive, já tam mám nějaké nazbírané určitě, ale... Počkej... Ty vole, ty mě sereš. To úplně nevypadá jako cesta, ale prý údajně... To je ona? A jo, je to ona. Ty vole. Co to je za turistickou trasu, ty vole? Zákaz vjezdu, co to je? Nějak zákaz vjezdu. Na konci mapy jsem. Jo, tam je červené, tam máš ty, no. No, zákaz vjezdu. Červené s těma značkama, no, tam není 9. Já kde jde? Já tam vjedu všude. Hele, tady si jsem. No, tak já ti pak zavolám, Tome. Já toto streamuju a třeba večer ti zavolám a domluvíme nebo něco. Nebo ti to pak pošlu třeba na maila.
Ale, dobrý den. Jo, počkej, no tak, dobře, tak třeba zítra to je jedno, tak jeden den, tak, to jsem nezvlázním. Tak, dolej cisterna, ale... Ne, ty tam jdeš s Arkem. Ty jdeš zasahný na 100% s Arkem. On tam vypočí ty bučky. Pořádně. Jsem tam Jarin, aspoň vypočí bučky. Ale žádná Henka, vole, to je Jarin určitě, nevěřím ti. Ty taky, tak co děláš, jako, jak bys byl plnošť, jak bys byl atlet, ty vole. Fakt je bachroč, úplně total, ještě větší než já. Tak já mám taky brucho, ale zase jakože sorry, ale kdysi tam byly nějaké ramena a nějaké ruky, ale na něm nevím, no, jako. On je fakt bachratý? No. Ty vole, on je taky cvaloš, jo? Tak kolik má ty vole, já mám 103 kilo, musí mít kolik? 140 nebo co, ty vole? Já mám 103 kilo asi, nebo 104, jo, tak nějak a... Že měl 120? To kurva kde nabral? Ty píčo, tak to je total bachroč, jako. Co dělá, ty vole? Naposledy, když jsme hrali karty, tak měl taky kolem kila, maximálně. Ty vole, no tak to je ale hrubo. To já jsem rád, že mám těch 104, vole, že se mi to ještě 103, 104, že se to drží, že to nejde víc, vole. Jo, ale... Tak. Kam... Tak to totální čuňo. Takže teďka tak. Já mám taky břicho, jo? Já neříkám, že nemám, jo? Ale na to, že on chodil s váma na hory, vole, a takhle. Ty vole, 120 nemá ani můj brácha, vole, ani já ne, ty vole, to tomu jsem se jako dokopat nikdy nechtěl, ty vole. Já říkám po operaci, jestli operace vyjde dobře, tak já jdu hned na dietu, jako na diety a jdu prostě držet dietu a nechám si sepsat jídelníček a jdu zazovat prostě, já jako to tak nenechám, jo. Já omezím stravu, vole, všechno, ale to je úplně na piču, já to nechci mít, jako. Já bych aspoň na těch 90 zhodit, jo. Ne, to já nechci, pičo, být taky tlustěž, vole. Ty pičo, 120 kilo, no, to už je jako... To už je hrubo, no. Toč to. To už je hrubo vepřovka. Je vole, musí být 4 brady, chuj. A kde to nabral, když on chodí do práce, ty vole, dělá elektrikář a teď kmítá, ty vole, dělá elektrikář. Do piči. Tak. Když on dělá elektrikář a tam běhají, ty vole. Mrkneme se tady. Já mám taky jako tlustý krk, jako, no, ale tak. Já to mám cvičení, tak. Ale do piči. Dobré, já mám tady trochu, jo, tady. Tak. Ale kurva mi řekni 120 kg je ranec, ty vole. Říkáme, půjdeme tady? A když on je malej, kolik on má 1,75 m? Ty pítl. Já nevím, on, víš co, má dva děcka. Chápu to, že kolem děcek běhá, že jo, jako troto. Ty píče, jako 120 je hrubo to má. To je jako cez limit, vole, toto. Přemýšlím si. Tady nahoru, ale tak já se taky tady. Moc nehybu, když to vezme, že jo, že jdeš s pejskem ven, nebo toto, počkej, to se o to hodím. Už tu mluvíme o tom zgolovým malém, už tu je, že? Už čeká na mě, počkej, Vinko. Dívej, já mám taky brucho, dívej. Mám taky břicho, ale kurva určitě ne tak, jak on. Tu.
já mám taky břicho, teď jsem přibral, ale kurva 120 kg, že fakt hodně. Já jsem omezil a tak nějaké prostě sladkosti už tolik nejím, jo, nebo... A jděte do prdele, ty vole. Nebo nepiju úplně kofoli a tak. No tak jasně, já mám ramena, tak jasně, na mě jde vidět, že jsem zvedal činky, ale že mám třeba trochu ruce, trochu ramena, ale už to není, co to bývalo. Už to prostě říkám, 5 let necvičím, jo, nemůžu 5 let cvičit, prostě mám zakázané, ale ber tak, že Alen chodí Tome do práce, když fakt chodí do práce, tak tam potíš nějakou energii, ne, a děláš 8 hodin, on dělá ještě nějaké tak. Ty výjezdy má, já nevím, ty pičo, já to kurva jak tak mohl nabrát. Teďka zpátky. Pro mě to je nepochopitelné, no. Ty vole, no, jako jasně, že mám, víš co to ne, ale říkám, on běhá v práci, jezdí, vybaluje náklady, jako elektrikář si musíš dělat prostě ty, ne, drážky a pičoviny s kangem, jo, takže funguje. Já, pro mě je to trošku nepochopitelné, že by měl taký ranec. Ty vole. Jo, proto on chce chodit do rytíře, abych chlastal do huby, vole, to pivo. Kokor, už nikam nepůjdu, ty vole, když takhle lije do huby. Ty vole. On je, víš co, on je zdravý, on je, jako je v pohodě, on nejde na operaci, nebo nemá nějaké problémy se zdravím, nebo to, co já vím. Nikdy neměl. Ani po operacích se ho nikdy nevěděl, že by byl někdy nějakou operaci, nebo žlučník, že by měl operovaný, nebo cokoliv, on byl vždycky zdravý. Nevím, no. 120 kg je fakt hodně. A tak víš co, oni se mají dobře. Jarek vydělá peníze, mají pečovatelského na malého. Kolik má pečovatelské na malého? 23 tisíc? Takže oni se mají dobře, víš co, jako já vím, že u malého je velká starost, určitě, to jako peníze jsou o to, aby se starala Muňa, jo, protože malý, jak je to, ne, on musí mít pečovatelské velké a musí mít ten čtvrtý stupeň na něho, to je nějakých 22 tisíc nebo kolik, takže oni se mají určitě dobře, jako, já si myslím, že Jarek jako finančně jako v pohodě, možná protože je finančně v pohodě, tak možná přibral, víš, jak jakože, že teď si můžou dovolit, co chcou, jako mají se dobře, takže člověk přibere, že je prostě na tom i dobře, víš, že se má dobře. No. Ale tak obrazně, jako elektrika z těch 30 bude mít plus minus, z toho jeho praxi a to pečovatelské kolem 20 mají, jo, takže 50 tam mají určitě, takže to bude mít super. Jako já si myslím, dobře, o malinkého se musí starat, jo, bo je nemocný, ale... A o to se stará Moňa, ne přece. Takže já si myslím, že se nemají špatně, že jako žijou si normální život jako pohodový, ne? Si myslím. Tak to vidím aspoň já teda. Ne, jako já mám rád, tak jako ne v pohodě, ale zrejmě je tím, že kurva, když chce hrát karty, tak jenom vidí rytíře, vole, a to je všecko. Vidí tu knajpu tam do piče u baráku a má to na salonu. Jo. Hm.
Co Drejku, převrátí se? Já chci dělat klip, vole. Počkej, já si ji tam zapnu ještě. On takhle hoze nebo zapnu si tě tady. Budu se dívat, jak tam děláš briku, ale počkej, jak se převrátí, už tam budu dělat klipy. Vše sleduju, tak to vše sleduju. Ty to nemáš vybavené, to auto vůbec, proč to nemáš úplně naložené? Ty tam nemáš ty zahrádky všecky? Mám, ahoře. Já mám i vevnitř ještě na stavbu navíc, na tom autičku. Ale jezdí to pomalu už, no. Jsem s tím včera jezdil s tím autičkem. Já jsem s tím jezdil včera a... Dal jsem, víš, i dozadu na to, do té přihrádky vzadu, jak máš, do kufra, a ještě jsem dal jednu přihrádku nahoru. Takže máš strašně taky malý opravář se udělaný. A ještě jsem si tam dal takové rámy, ale ty asi sundám, nevím. To asi zpomaluje to auto. Takže nevím. To auto chce v celku? Co tam je za úkol, tož? Vzal ten úkol? Jo, bral. Scout, dovést to na městské parkoviště. Ono buď ti zůstane, anebo ho odevzdáš, jo, v celku, co chceš, jakože. Máš jenom odtáhnout na to místečko. To není těžké odtáhnout, tohleto. Nepochopil? Co? Ale jo. Že štvorcem naopak, no to jasně, že to kapu, ale no to jedno, kdo dotáhneš. Může být rozbité, nemusí, tam není napsané, že má být dopravena. Hap. Potom by bylo to zubené kolečko a... Zubené kolečko a... A to druhé by tam bylo ještě, víš, třeba... Takže tak... Proč to... Jak se ti to tam skřiplo, to auto? Ty jo, otoč se ty kundo. Víš co mi se jde někdy ta ručka, že já s mačkem escape přepínám a furt tam tež vyhazuju tu blbost. Furt mi to tam tež vyskakuje. A to je nedostanovené zase. Ta zatřovka je fakt dobrá, ty vole. No to má šílený zvuk, já nevím, ale ta teda se mi prostě líbí s tím zvukem. Kululu! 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 Asi tady. A pak nevím. Uvidíme. Jo, takhle. To mám. Tak. Že nezdíš ta trovkou, že jezdíš tady tímhle skautečkem? Stačí. A prosím, to stačí. Jo, tak na prosím, ano, tak to jo, tak to jo. Tak nějaké ty optička s tím odtáhneš, to je jo, celé, jo. To je pravda. No. Asi na kladňáka s tím odtáhneš, ne? Na kladňáka asi ne, no. Asi ne, jak... Je větší pan Java. Stojím v tom, ty vole. A dobrý, pojď. Počka, tak to obtahneme oba dva asi, jo, ten raz. Tak.
Jdeme dělat dač. Kurva, jak to odtáhnu? Jak to bude nejlepší odtáhnout? Asi po asfaltce. A takhle. Asi sem takhle to povadu a pak to rozdělím a pojdu s každým zvlášť. Pojď, zaber, chujo, pojď. No jo, táhnu, táhnu. Ty píčo, dívej. Já jsem tam v vagónek, dívej. Celé to všecko potáhám. Jaký mám vagonek? Počkej, nějaká... Aha, to můžu... Tady to, aha, to můžu vzít. To je barák. Nějaký přívěs. Samostatně to neodtáhnu. Já točím špatně a tam to auto jezdí blbě. Odtáhnu jedno a pak druhé. Ser na to. Rozmazlený pes, to je strašně ten malý. Jen u panička, že? Rozmazlenec malý. Tak, moment. Počkej tady. Hned se vrátím. Já se vrátím. Místo s vylepšením. Kaj, tady. A když pojedu... Asi tohle, ne? Plus minus. Tam bude nějaká vychytavka určitě. Nějaká pastička tam bude. Ale firmní expanze. Čuchám nějakou zradu. Ale nechci nahoru. Poslouchej mě tak, jak to mačkám. Teď jsem se o něco šprajz, nebo... What's a goal? Čau, Hitman. Čau, Hitman. Ahoj. Co, vyspaný? Netuším. Jaj, tak to už je vyspaný. Tak to už je vyspaný. Tak tě Knightoj zbudil, tak je to dobré. No. Zbudil Knightoj, tak je to dobré.
Jdi do prdele s tím poškozením, ty vole. Tak to dneska budeš lítat jak sova, kámo. Dneska budeš nakopnutý jak sova a budeš mít od baterky takovej. Já ani nevím, co máme dobrou nabit, já jsem ještě ani nejedl oběd. Jsou 3 hodinky a já jsem ještě ani nejedl. Já jsem vstával 8, pak jsem zavřel ještě oko, vstal jsem 10. Tak jsem se šel okoupat a říkám, jdu s pejskem ven a s pejskem jsem byl hodinu a půl venku, takže já jsem přišel domů a ještě jsem ani nejedl, no, takže co bylo moje jídlo, tak jsem si dal kofilky se to jmenuje, také ledové kofilky se to jmenuje, taková malá čokoládka, to bylo všechno, co jsem sněd. No, tak to je dobré, však dobré tak. Hamburky, jako super. Já mám rád strašně špagety, no, těstoviny mám rád hodně, no, pizzu mám rád, ale to se hodně přibírá, no. Jako já jsem z pizzy nikdy nepřibíral, jo, ale říkám, to jsem trénoval, teď už netrénuju, teď už bych přibral z toho. Říkám, já když jsem cvičil, já jsem zežíral rodinnou pizzu sám. A měl jsem 85 kilo. Celou rodinnou pizzu jsem zežíral, na kus sezení. Za těch, já nevím, 360 korun, co byla taková velká kdysi. To je ale jako už pár let zpátky, jo. To jsme šli, jaká muž mi nevěřil, co jsme cvičili, že to s ním. A říkám, IT okraje, IT okraje. A B, ne, ta semnice, já jsem to fakt vycvičil, Davo. Já jsem to fakt vycvičil. Já jsem jezdil silový trénink, to fakt vycvičíš, jo. To, že ne, ta semnice. A já jsem fakt byl 6 dnů v týdnu v posilovně, kámo. Já jsem cvičil fakt skoro každý den. A když jsem mě cvičil, tak jsem šel s klukama do poslovny a pomáhal jsem jim zvedat závaží. Jako víš, jako že jsem šel třeba za ně. Víš, pomoct jim. Ne, jako zas. Kolik jsem zvedal? Já nevím, na bench jsem zvedl 150, já jsem vážil 85 kg a na bench jsem zvedl 155 kg. Jdem. Pěkšilek na bench 155 a na triceps, na bradlách svoji váhu 85 kg plus 70 kg na opasku. Jo, já jsem měl slabou hrazdu. Jo, já jsem byl strašně slabý na hrazdě. Jo, já jsem měl strašně slabé záda. Takže na hrazdě, moje nejslabší party byly záda, jo, hrazda. Jo, na hrazdě jsem se zvedl ty vole 12x maximálně jenom. Jo, na to, že jsem zvedl takhle, na strašně slabé záda. Jezdil jsem veslování, přitahy před hlavu, přitahy za hlavu. A na tom jsem měl takových, tam nemusíš mít moc velkou váhu, ale přitáhl jsem, mají těch 80 kg, jsem asi přitáhl. Ale nevím, jestli to bylo úplně dobře technicky, ale zvedl jsem to jakože. Možná bych zvedl i víc, ale to už bych fakt. Nejlepší byla tak kolem 45 kg váha, protože to si jel fakt poctivě zadama, svalama za zadama. Ale když jsem si dal třeba těch 70-80 kg, tak jsem cítil u toho bicek, jak mi zabírá ramena. Prostě je špatně partie, to tak nemá být, víš? A před loktí, že ty to ohneš tu ruku a stáhneš to tak, že ti to táhneš před loktí, bicepsem, ramenem a už netáhneš nic zadama. Zadat tam zjíbá něco nejmí. Čuchám nějakou zradu tady. Když jsem si dal velkou váhu, tak jsem to spíš jako tahal celým tělem, no. Ale těch 45 kilo to stačilo, abych to jel poctivě, jo. Ale zvedl jsem asi víc možná na tom. Ale bradla jsem měl fakt, jako bradla jsem měl silné, jo. Já třeba svoji z váhu, těch 85 kilo, jsem se zvedl 35x na bradlech, jo, jenom sám sebe, 35x jsem se zvedl. Jo, jsem zkoušel, kolikrát se zvednu sám, 35x jsem se přitáhl na bradlech. Jo, takže a se zavažím plus 70 kg, no, to jsem dal 12x, 10x, záleží jaký jde, no. Jo, na biceps jsem zvedl nejvíc, 70 kg asi. Asi 70 kg jsem zvedl na bicách. Jo, takže to bylo takové, že jo, no, jakože. Já jsem byl takové čuňo, no, trošku takový víc udělaný, no, jako. Ale měl jsem i břicho po tomu, že jo, pokud jsem měl trošku i břiško. Když jsem měl kolem těch vypadal na 105, jak jsem, jako já jsem měl asi, já nevím, 87, 88 kilo,
tak mi kluci řekli, že vypadám na 105, no, jakože, jako můžu to hodit fotku, no, nevím, no, jakože, jakože už jsem to tu ukazoval klukům, ale nevím, můžu to tu ukázat, no. Ale nevím, no. Jak chcete. Pink. Tak. Takhle jsem vypadal, když jsem měl 85 kilo. To je někde. Tyhle, ta kamera je maličko tragická. Tak vidíš ty ramena tam, ne? Tu mám ramena, tricák, tricák biceps velký jako, no žádný tlusťok, kámo, tady nejsem tlusťok. Tady si to trošku pleteš, to ne, tady tlusťok nejsem. Ty to vidíš ty ramena, ne? Já jsem zvedl hodně na ramena, jako já jsem měl tak. Jako strašně silné ramena, bicák, toto předloktí, jo, takže tak, to... ne, no. Ale tady je cesta, no, tady bych si mohl maličko... Tady jsem neměl břicho, blázne, tady nemám břicho. Tady jsem úplně udělaný, ty vole. Tady jsem ani břicho neměl, ty blázne. Napumpovat. Ale tu mám ještě jednu takovou fotku, počkej. Asi turma. No a tady mám asi přes biceps, asi přes 50, no, něco málo. Tady mám druhou fotku. A tady mám trošku, už mám i břicho, tady. Ale ta ruka už je 50 asi, no, tady. Přes 50 asi. Takže to jsem měl trochu větší lopat. Takhle jsem vypadal kdysi, no, teď už ne, no. Takže to bylo kejšík. Jo, já jsem, říkám, já jsem zvedl 80 kg na bicák, možná i víc, já nevím. Ale já jsem jezdil stabilně třeba 4 série s 50 po 14, po 15, jo, jako... Hodně jsem cvičil, já jsem fakt 6 dnů v týdnu byl v posilovně, já jsem nebyl žádný, že bych byl úplně top kulturista, já jsem to nikdy nedal na kulturistiku, jo, já jsem chtěl mít prostě jenom sílu. Jo, ale teď už ne, teď už takhle nevypadám, to už... To je 5 let zpátky, no, takhle jsem vypadal ještě 5 let zpátky tu druhou fotku. 5 let zpátky jsem takhle vypadal, ale pak mi zakázali trénovat a prostě mi narostlo břicho, tam už mám taky břicho, jestli jsi si všiml. Jo, při těch červených teplakách už jsem měl břicho, ale potom už mi prostě zakázali doktoři trénovat a už jsem měl nic dělat, no. Takže to mi už doktor řekl, že nesmím zvedat činky, jo, to prostě první mi řekli, že mám kronovou nemoc, tak to už mi doktor zakázal cvičit, dal mi kortikoidy, z toho jsem přibral 17 kg za 2 roky a z 85 kg jsem, nebo řekněme z 88, 89 kg jsem přibral prostě na 104. Na 103, na 104 kilo. No mám to do teďka. Akorát mi teď spadly svaly, no, už to není takové, jaké to bylo. No. Prostě to není výmluva, to je prostě realita. Ještě jak byl koronavirus, tak jsem zhodil ze 102 kilo na 92 za měsíc. Fakt jsem dřel, fakt jako držel jsem diety, držel jsem fakt zvykně stravu a za měsíc jsem zhodil 10 kilo. Jenže začala korona, zavřeli se posilovny a já jsem to nabral zpátky. Takže mi to zůstalo. No. Něco navíc mám asi, já nevím, teď mám asi 104 kilo asi, fakt jako možná mám o 2-3 kila víc, jo, ale s tím nic neudělám, no. Jo, nahoře s klukama to neutáhnu asi, abych chodil v operaci, takže kdo ví, jak to dopadne, takže to nějak neřeším, no. Ale říkám, po operaci to budu řešit, no, jo, jestli teda se probudím, no. Že, jestli všechno dopadne dobře, otevřu oko a budu teda ready a budu moct teda ještě aspoň potom nějak cvičit, tak budu... No jako, tak ta operace ber tak, že mě budou dělat chlopeň a artu zároveň. Jo, já tam nebudu 5 minut potom, to jako, co mám dělat, to je... Realita, já to prostě beru reálně, jo. Jako to je realita, nikdy nevíš, jak dopadne operace, takže... A tohle je moje nejtěžší operace, kterou jsem v životě měl, jo. No dobře, ještě nezobný nádor v břichu, ale tohle bude moje asi druhá nejtěžší operace, kterou jsem v životě měl. Takže tak. A to si nestěžuju, to je prostě tak... Když to tak má být v životě, tak to tak má být, no. Prostě s tím...
Člověk nic neudělá, no. Já to tak prostě beru, no. No mám, no, tak jdu, oni první, právě proto jsem musel přestat cvičit, protože jak máš, já nemám břišní aortu špatnou, tady, já v břichu ne, tu mám jako, tu mám dobrou, ale já mám od srdce tady, co vede dolů a tam máš mít, já nevím, 35 mm, 30 mm, jo, tam máš 3 cm má být maximálně, nebo já nevím, má být tenká, jo, no a mě se zvětšuje a už se mi nestrkává zpátky. Já už mám 52 mm a 55 to praská. Že tam je velké riziko, že to praskne a já už se neprobudím. Víš, takže proto jdu na tu artu. To by byla dobrá operace, to jde přes třísla. To bych byl za pár hodinek ready. Jo, ale já jsem se zadýchal do schodu, tak jsem vynášel malou a šel jsem, řekl jsem tomu doktorovi, že se mi trošku zatočila hlava, že mi nebylo dobře. A on mi řekl jícnové sono. Víš, takže jícnové sono. A zjistili, že mám vrozenou vadu, že mám díru v srdci. Takže... takže tak, no, takže to musím prostě na chlopeň, že? V té chlopni mám prostě díru, která se někomu zacelí, někomu ne, já jsem to vysvětloval. Že prostě 25 narozeným, 25% dětí se s tím narodí, já jsem se s tím taky narodil, nějakých 15 nebo 16%, nebo já nevím přesně kolik procent, se to zacelí lidem, jako do puberty se to zacelí, no a nějakým procentům se to nezacelí. A projeví se ti to o 40 nahoru, no. Nám se to projevilo teď prostě, až po 40. No, tak se to, no, se to prý pojeví potom. Že když to srdce je mladé, zdravé, tak to tahá jak cím, ne? Že to máš, že to ani nepociťuješ, ale že to pociťuješ potom. No, já jsem cítil tady takový divný nával na srdci a šel jsem proto k doktorovi, no. Mi to říkal, že musím na to sonové, jako jícnové sono, no a tam se zjistilo, že tam mám prostě díru, no. Takže já musím jít vyměnit chlopeň celou. Takže mám dvě operace, takže on to bude dělat celé zaraz. Takže víš co, jako to bude složitá operace. Jako fakt se může stát cokoliv, jako to není černou, no. To je jenom realita, já jsem prostě realista, jo. Já nic neřeším takhle, já jsem realista. To je zas. Takže... No, jaký zasraný šuter, ty vole. To upadne, buď otevřu oko, nebo neotevřu oko, no. To je osud. Jo, takže já to fakt jako takhle žas... Ne, do Třince. Tam jsou taky dobří v Třinci, víš, do Třince. Mám to blíž hlavně, no. Jako víš co, teď bych musel jezdit furt na kontroly a to je fakt strašně moc peněz, jako já bych jenom projezdil na kontrolách strašně hodně peněz, objednávat se. Možná mě pošlou do IKEMu, já nevím, jako, ale byl jsem na vyšetření cév, tady takovou, mám takovou dírku, ta očka to není vidět asi. Tu mám takovou dírku a cévy mám dobré, takže to je v pohodě, no. To člověk prostě, říkám, co se má stát, stane se, to je jako člověk neovlivní, že jo. Ty vylezeš ven a srazí tě auto, ty vole, takže víš co. Třeba na té fotce, kde jsem byl do půl těla, jako vyfocenej, tak na té fotce vlastně, tam, jestli jsi všiml, tak tam jsem měl jízvu velkou. No a já jsem šel na slepák a po slepáku jsem se probudil na hýbce a řekli, že jsem měl nezlobný nádor v břichu. UFO, popelnice a pode mnou. Ještě no, tam takže taky. Čel jsem na slepák a doktor řekl, jo, měl jste nezlobný nádor, to je dobré. Po měsíci mi řekl, že to bylo nezlobné. Osud. Prostě na piču, no. Máme tam nějakou... Takže tak, no. Ne, ale nejsem jediný, kdo má třeba špatné zdraví, ale víš co, to jsem byl sportovec, celý život jsem sportoval, vole, celý život. Říkaj s bočnicem, ale spíš bych potřeboval... Jako, nějakou... jak na profi úrovni asi fotbalista, ne. Jo, já jo, to je ten, já už jsem jako střídal, nebyl jsem v základu úplně, jakože jsem no. Střídal kluky, řekněme tam byli tři týmy, pak jsem odešel do slabšího klubu, abych si zahrál, abych neseděl jenom, tak... Když se to spojilo, my jsme hráli druhou dorostenskou ligu, takže já jsem šel pryč, že jo, potom. Ale vím, že když jsme byli za Baník 1. maj tady v Karviné, tak ti hrál, naši muži postoupili do druhé ligy a my jsme jako dorostenci postupovali s nima, že jo. Takže je to možná jinak, nevím. No a to je právě, to jsou ty vrozené vady, víš, protože ve 20
ve 20 letech si člověk neuvědomuje, že je něco špatně s tvým tělem. Ty to nevnímáš. Jo, Davo? Dívej, já byl mladý a já jsem pičo, když jsem byl na šachtě a já jsem byl na šachtách jsou hajcmany, jo? To má přes 100 kilo. Pak tam máš stojky a máš tam hydraulické válce. A když ten hydraulický válec je naplněný olejem, on váží 90 kilo. A já jsem byl učeň, vole. Já jsem si dal jedno 90 kilo na jedno rameno, druhé na druhé a šel jsem bez jeřábu. Já jsem to takhle nosil. Jo, takže nečekal jsem na jeřáb, jestli někdo mi povolí jeřáb, když to třeba drželo kombajn, tak jsem to tak prostě nosil, že jo. Chlapi nosili 100 kilo na ramenech havíří, jo. Měl 70 frajer kilo, havíř 70 kilo vážil, vole, a tahal ti 100 kilové věci na ramenách, jo. A to měli velká prašnost, velká vlhkost dole, jo. Ti chlapi byli frajeři, jako to, jako klobuk dole. Já, jako můj táta je havíř, nebo bývalý havíř, ale to zdravím a skurvené, ale prostě makal tam, že. Jo, jako to prostě tak u nás bylo, no. Ne, to jsou strašné věci, toto kámo, to, co píšeš. Víš co, ten kluk třeba za to nemůže, jemu třeba je někdo namrdaný a udělal nějakou špatnou věc za to v piči, že jo, to je jako... To je třes, kurva kamila, já zase jedu do piči. Jak to vyjedu, jak jsem tu vyjel? Za kluku si můžeme pořídit... Asi nahoru ještě? Lepší snorkl. No, říkám, v té poslední, kde jsem byl já jsem to nevěděl, jo, já jsem pak vlastně skončil cvičit jako potom v té koroně, pak už jsem měl zakázané trénovat, no a pak jsem se dozvěděl, kámoš dělá zachranáře, ne, v sanice jezdí, jako se s doktorem a takhle, jo, rychle jezdí, a on dělal taky na šachtě, má šachetní rentu, jo, a takhle jako, má se dobře prostě ten kluk, a bavili jsme se s Peťou právě, a on mi říkal, Miro, teď pamatuješ to mladou blondiaka tam? A říkám, no, bylo 17 let a ten kluk umřel, že mu prasklo srdce. Takže měl vrozenou vadu, nikdo to prostě neřešil, nikdo to nevěděl, on šel cvičit a umřel při tom cvičení. Jemu něco prasklo v těle a on vykravacel, už ho nikdo nezachránil. Jako sanitka přijela, ale prostě on byl mrtvý. 17-letý kluk. Jo, to prostě ty srdce jsou špatné. Víš, co nejhorší? Že ti rodiče by měli chodit s těma dětma ohledně srdce, protože fakt žerou se kůrestva, není nic pořádně zdravého a já mít děti, tak na rovinu s těma dětma jdu prostě se srdcem. Zjistí třeba v 15 letech, třeba bych ho chtěl na sport, tak ať mu zjistí prostě výkon, ať mu udělají jicnové sono, prostě, ať mu udělají prostě sono srdce a takhle. Jo, to je prostě, chceš dát na sport a ty jdeš na sport a nezjistí, že má vrozenou vadu, jo, to je špatně prostě. Jo, já mít děti, tak prostě to tam, tak ho dám na kontrolu. Co, takže bude mít chvilku, ho bude natahovat prostě v krku, jo? Ale zjistíš, že je zdravý, že nemá nic vrozeného. Že když ho dáš na sport, tak si nebudeš vyčítat, že se nějaký sport dal, že mu prasne srdce a umře ti ten kluk. Nebo holka třeba, jo? To se může stát prostě, jo? Jo, to prostě ty děti nic nemají, jako já mít děti, tak to prostě udělám, zkontroluji, mám dobré srdce. To je jedno vyšetření, co mu dáš a třeba pak si zajde sám někdy třeba za 10 let, jestli to srdce je prostě v pořádku, není tam na tom nějaká vada, tak tohle by měli dělat automaticky prostě, jo, ti lékaři. No a pak víš, že to dítě je zdravé. Dobře, může se stát, že mu se mu zlomí ruka, nebo kotník, že si vyhodí, to jsou věci, které jsou normální. Ale prostě to srdce do toho těla nevidíš, jo. Do toho těla prostě nevidíš. Já mít děti, tak prostě ho dám to, že od 15. Prostě jo, i kdybych to měl zaplatit třeba, jo, ale chtěl bych to, jo, jako aby to dítě bylo v pořádku. Bo fakt nevíš, jako říkám, ten mladý kluk umřel, jemu bylo 17 let, on zvedl činku, já nevím, jestli tam byl 40-50 kilo ten kluk, a prostě to třeba na bench, jo, třeba 50 kilo zvedl nebo 40, a on prostě umřel, on tam vykrvácel, on prostě, činka nějak spadla, já nevím, on spadl na zem, nebo nevím, něco jel, ale stál, nebo já už nevím, jak to bylo. A on prostě spadl a prostě krev z celého těla, pusa, nos, ne, a v piči, vole. Prostě kluk mrtvý. Jo, to je mladý klučina, 17 roku, to nechceš prostě. Představ, že ty pošleš děcko, že a chce vypadat dobře, že ho to baví, podporeš ho v tom a on ti strany a přijde někdo z posilovny, váš syn umřel, vole. Tak to není dobré, jako. Ne, to je jenom prostě, já to, jako to není špatně, že jo, tak jako, to je jenom realita prostě, jako. A změňme téma, domů jde pomoc.
Ne, to zmením, hned to zmením. To mi jde helpnout. Hned vás zaukoluju, hned to bude. Počkej, musím vypnout se motor. Vypnout motor, tak. A? Tak, to jsem tu jsem na blbě mapě. Co tu máme za úkoly? Zkušební, ale to jsou dřevka. Tu máme co? Průzkumník. Co je průzkumník? To je lom. Počkej, co je lom? Projeď severní trasu. To je severní trasa. Lom. Počkej, to si ale vezmu vozítko nějaké, počkej. Pejsek mi tu spiju klavesnice, tak to nevidím. Skladišťout. Drťas, podívej se, jak jsem ho naložil ten důzek. Já to mám všude. To je prostě musí jít všude. Tak. Už jsem správně? Jo. Takže. Turma. Co tam dal? Já jsem tam dal výstuhy nějaké, že jo? Jak to mám sundat, ty výstuhy, že to je? Různa. Máme to odvést tady, OK. Piči, kde to je? Jak to mám sundat toto? Ty výstuhy. Počkej, moment, tam něco chybí. Tak jsem ho naložil ten vůzek. Co si myslíš? Nebude všecko provovat. Jdeme vyzkoušet druhetkové auto. Dvětko, jezdíš to taky pomalu? Ne, fičí docela. No, tady je bahno, ne? Myslím, že to je fakt teda. To mi klepl drojtek, to jsem dostal, který já jsem dobrý kamarád. Takže prý jsem, že jsem prý to povkal streamer, tak mám auto nové. Já vím, vy to neznáte, to slovo, vy jste panžavý. Počkej, kam mám jet s tím vozítkem? Já vůbec nevím, kam mám jet. Projeď severní trasu. Já od Trhlina, to musím jít do Trhliny. No. A děkuju. Ale naložil jsem ten vůzek, to je strašné. Tak dívej, kluky, jezdí to ještě tak rychle? Jo. Jo, to jsem dostal od Redka, koupil. Říkal, že prý jsem topovka streameroš. Tak.
Na té máchej, máte hajzle na chodbě, přesně tak. Čo je bibunko? Kde ty spinkáš? Kde si rozmazlenec malý? Ty Leona, jak spí? Chcete vidět, jak pivní pes spí? To bude pes mám. Není vidět, škoda. Já jsem chtěl sundat kamer, to nešlo to vidět. Ona je mazlo, že mi tady spí u klávesnice, já tam nemůžu dát v ruce. Není jezevčík, já mám sem čítat prstiči pinč. Ona je pinč, ona je sem čítat prstiči pinč. Pinčlík. Chceš vidět, jak vypadá knajtoš? Počkej. Je malinká. Co je, ty jsi malý pěš. Já vám to ukážu, já to mám někde na fotce tady. By to asi prodělal, ne? Proč dělat zbytečné zlo? Neprý jezevčík, vole. Největší trhač. Největší ty groč, vole, co si myslíš? Že je unikol, že jsou čekaný pozit. Větší ty groč. On si tě usmějou, on kutí. Tak jak víš, jak je, tak je malička, jo? To je mama s ní venku a tady je knajtoš. Co si myslíš, největší, frajeris? Tak víš, jak je malinká, no? Malý knajtoš, no. Ne, on je malinký pejsek. Stačí taky malý, nepotřebuješ velkého. My jsme měli i Stafforda, jo, já jsem Stafforda doma. My jsme měli i boxera a velkého pejska doma. A vždycky to vydrželo 14 roků a pak to umřelo, no, jako. Pejsci vždycky nám vydrželi dlouho. A když se o to hezky staráš, dáváš to jídlo, hodíš veterinářovi, jak máš a takové ty pičovinky a dobré jídlo a i tak, tak ono to vydrží pejsek, no. Vždycky 14 roků, no. Malý tygr, no. My jsme proto jeli až do Uherského Hradiště, no. Tady nikde v okruhu u nás takový malinký pejsek nikde nebyl. A když byl, tak za něho chtěli bez papíru 15 tisíc. Takže my jsme vlastně jeli pro Jolínku, my jsme pro ní jeli vlastně až do Uherského Hradiště. A ta paní chtěla 5 tisíc. No, plus cesta tisícovku, tak 6 tisíc vyšla, no, mala. Ona to zíral takhle do ruky, ona byla v té ruce, taká malička úplně, taky už, taky malý knajtoš. A mám je ty vole se, aha, severní prase, no tady. Ty píčo, tak to stojí ne, proto jsem si měl vzít na auto. No kámo, to je dobré bahno, jakože. To cesta, ne cesta, kámo, to se trošku poseru tady. Ty
Já jsem ještě tady nebyl, vlastně v Trhlině jsem nic nejezdil, a tady mi ještě chybí kvůli. Ty ale v posilce byl třeba, když jsem tam chodil cvičit, tak tam byl takový mladý frér, 18 roků, ty pičo, ale udělaný jak řízek. A on byl jak, ty vole, jak šebrle, byl, takové postavy. Víš, takový atlet, ty vole, říkám, co děláš, on cvičí kulturistiku, říkám, ty jsi blazen? No, že jo, to baví, ne, říkám, ty vole, jak ty vypadáš jak atlet, ty vole, ty by dělal nějaký, ty vole, trojboj, nebo já nevím, nebo nějakého atleta. 1,90 m frér, ty vole, lopaty jak cíp, říkám, ty jsi blázen, vole. V téhle době kluci koukají na internet a cvičí jinak, no, než jsme cvičili my. Tak to přijedu. No, já jsem říkal, já jsem chodil do posilky jenom cvičit ohledně síly, no. Měl nějakou silu aspoň. Víčo, to jsem si zajel tady bánu, vole. A já umím, já umím. Vím, že to je jenom váhnu, vole. Tak. Musíme přijít na nějakou rozumnou trasu. Vy jste chodili tež kluci cvičit nebo tak, nebo jste na to srali? Nebo jaké sporty jste dělali? Vím, že ten typek včera ten jezdí na kroskách, říkal, že jezdil to, že jezdí motorky. Ten, co mi to včera pomáhal, jak se jmenoval, kurňa, vidíš, zapomněl jsem jméno, jsem skleroza. Jericho jezdí na motorkách, říkal, že to je šilenec. Jako obdivuju 46, vole, ale na motorky musí mít kondičku jak svině, vole, třeba. Ale vůzek dobrý jako takhle, za zdrojku, není to takové špatné, ale jsme jezdit v bahně, no. Zpomali ta otička vlázen. Jo, ale víš, co to je, Berta, že ty si na motorce, kamo, vypne ti motorka, si v piči. Když tam nezastaví nějaké auto nebo kamion, tak si vřiti s tou motorkou. Víš, co to je, Berta, že on jezdí třeba, nevím, 5-6 hodin přes ty duny, to musí mít jako fakt kondicu a kondicu, vole. Já taky obdivuju tady ty frajery. A hlavně nesmíš mít strach, ty vole. Ber, tak ty jezdíš tu motorkou rychle přes ty duny, jumpuješ tam jak největší frajer a kolem tebe projede kamion, vole, nebo ta čtyřkolka rychlá, vole, a to jako hned bych byl ze strany asi. Ne, mě si celkově líbí Paříž Dakar, jako, když jakékoliv závody. Jo, to jsou fakt jako frajeři, no. To něco se ti vysere. O těch autech musíš znát první, poslední, jo? Úplně všechno musíš znát. Teď ta navigace. Píčo, dobře jsem se rozsekal, kámo. Dobře jsem to rozpůjčil. Říkám, to máš pravdu, Rally Paříž Dakar, to jsou frajeři, no.
Říkám ještě, jak tam jezdil starý ten low price, tak to bylo tež takové. To jsem koukal, no. Já jsem kdysi koukal i na Formule, ale už ani na Formule nekoukal. No. Cisternový návěs, čerpací stanice, kde cisterna? Tak cisternový návěs. Servisní přívěs, cisterna, terénní, malý ten, valník. Nějaký update, Riko. Nějaké vylepšení, to si ještě vezmu teda. Tady ruka, tady. Jo, tam už nejsou dobře jezdci ve formulách, no už to není ono, no to máš pravdu. Jo. Já jsem vždycky fanděl těm šipům, ne? Já vždycky jsem měl Mercedesy v oblíbě, takže... Já jsem Mercedesový, takže... Že to jsem koukal na Mercedesy. No už jsem fakt nebyl dlouho formulky, no, už jsem na to fakt dlouho nekoukal, takže... Teď tu někdo kecal z kluků, že to, že kouká formule. Právě jim postoval monopost, jaký je, ty jsou prý černé. A jsou nádherné ty černé monoposty. Jako líbí se mi to, fakt se mi to nelíbí. Ty černý monopost. I když stříbrné byly stříbrné, že jo, to... Vždycky jak dělí Mercedesy, tak byly stříbrné černé a vždycky vypadly super, no ale... Takže jsou černé, no. Dimitr. A fakt to jede všechno, to autíčko. Pomalinku, ale vyjede to fakt všechno. Jeď, lapy, kurvo, jeď. Páno, tady kámo. To jsem si nepodměl vybrat se z toho. Jo. Tak dáme se vrátit. Dáme ponechat. Ten globální map, kde mám nějakou... To je Tatra. Tatra je tady, Azov je kde? Azov je tady. Tam si ho vrátil, budeme na nějaký zavod. Tam ho ponechat. To byla mapa. Tak jdem ten Michigan teda, všem říkám. A jdeme na ty časovky. Jdeme na ty časovky. Jdeme se tady do garáže. Zkusíme ty časovky, no. Já jsem si říkal, že už nějaké udělám.
to je lepší motor tady. Ne. Tak to nechám tak, jak je. Pustit garáž a jdem na tu časovku. Já jsem se třeba rád díval na biatlon hodně, třeba i na sporty. A když tam byla ta, jak tam jezdila Vítková, Soukalová a ty holky nějak jezdili dobře. No. Už to stojí za prdlačku na ty počky. Jo, ty holky byly úplně super, ty vole. Holky právě jezdili super, no. Ty jsem koukal furt, víš, a ještě tam byla Víverová, nebo jak se jmenovala, jako tam byly jako i ty soupeřky měla, víš, Koukalová měla strašně, nebo Soukalová měla strašně dobré soupeřky, aj. Že fakt jako bylo na co koukat, že fakt zvěděl, že to je vždycky hodně vyrovnané, jo, tak tam rozhodovala střelka třeba. Teď už nevím, není ani na co, no. To je ono, vole, to je pravda. To je pravda, hoj, to máš jednu rychlou. Ne, tak víš co, měla třeba střelit do hůlky, ne? Měla odjebat hůlku na půlku a víš, jak běla o jednu hůlce. Měla jí pumpnout do hůlky, vole, a už by bylo. Nebo jí přišlapnout lyžu, víš, nebo něco, tak za keřňák. A už by jela do prdele, vole. To je jezdit na zakeřňáka, co si myslíš? Ty vole, já jsem si moc dobrou trasu zase nevybral, nemohl jsem jít normálně. Proč jsem si dal tuto trasu, debil? Proč jsem jel takhle? Já jsem chytrý zase, jak vidím. Jezdím na traget. Takhle. Nevím, kdy si byli třeba i skoky na lyžích mě bavili, jo, kukat, ale tam fakt jako my nemáme nikoho už tam jako takového dobrého, na co by se dalo. Fotbal nic moc, to, jako to jsem se díval na tu reprezentaci, tak s tým Polskem super a pak zahrál pičo s RZ Janec, kterou Panžavou hrali a totálně to skurvili. Ještě ten hokej, díval jsem se na holky na hokej, teď byli třetí zas, vyhráli medailu na mistrovství světa, tak naše holky ještě hrajou hokej, aspoň dobré. Jako Kanada, Amerika, nikde jinde, jo, ale naše holky jsou prostě nejlepší v Evropě, no, zatím. Jsou třetí, takže jasně, je to tam bez Ruska zatím, ale jsou to. No dneska Třinec, no, kamo, no, já doufám, že vyhraje. My jsme kdy si jezdili na Třinec, kamo, já jsem jezdil na Třinec přímo, jo, takže my jsme chodili fandit, to je ale už tež nějakých 12 let zpátky, to, co oni vyhráli ty tři tituly za sebou. Já nevím, který titul jsme tam jezdili my. My jsme museli jít ráno třeba v 9 hodin už do řady kupovat lístky a frajeři prostě kupovali po 10 lístků, po 15. Ne, pak to omezili, že třeba mohli koupit maximálně 8 nebo kolik. Jo, protože lístek za 500, tak... No, tak to tak je, víš co, to nevadí. A tak hlavně, že nespadli, víš co, jsou furt, jestli jsou v extralize, tak... Já říkám, já to nějak moc už nekoukám ani hokej český, jo. Občas se kouknu na Vítkovice, kouknu na Třinec. Jako Spartu Slavii už vůbec nekoukám, jako ve fotbale Spartu Slavii, ano, když hraje poháry. Plzeň taky, když hraje poháry. Karvina možná postoupí do první ligy, co se uvidí ještě ve fotbale zpátky. Tak uvidíme, jak tam budu koukat ještě. A ani na Baník už nekoukám. Já jsem, když si jezdil na Baník, jsem jezdil na fotbal, šel ani na Baník nejezdil. No, jasně, no. Jako není na co, ale jako teď ty pohary, když jsou, tak jako fandím českým klubům, no všem. Jako, když je fakt nějaký český klub, jakýkoliv, jo, tak fandím, to já, jako mě je jedno, jo, protože jsou tam Češi, ty peníze jdou pak sem, když naše lize, ta naše liga je skorumpovaná tak, že kurva, to je ostura.
A dívám se, no, na ten pohár UEFA, konfederační pohár a takhle. Koukám, no. No hlavně sudí, ty vole, máme VAR a ještě, víš co, tam je VAR zbytečný, stejně jak je to všechno o úplatkách. Když ten na tom VARu řekne, že to uzná, tak to uzná, když to neuzná, tak to neuzná, prostě je pičus, že jo. Dobře, to tady, ty vole, s těma gumama se jezdí strašně špatně tady s těma, určitě. Ty vole! Dobrá uchačka. To zvoní jak policajt, ty bylo tohoto. Tuhle časovku jsem měl, tuhle jsem měl taky. Ještě ty meteorologická data. To musím jít sem jako jo, aha. Odtud se to spouští. Hm. Ty.
Vyžaduje pohled z kabiny. Tak kámo, to je dobré. Já, a mám to při vás tady, OK. Čau Jericho, čau čau, teď to hrál chvilinku, hodinku, ale má skoro 2 hodinky, jak to zkouším, no. Uvidíme, jak to půjde, ale já tady potřebuju, teď dělám časovku, víš, teď jsem si dal na časovky, takže uvidíme, jak to dopadne. Čekaj, jak to mám kurva vědět, tady někde? Za 10 minut to mám zajet, takže to stříhnu turmidou. Jasný, jasný, jo. Že to zkusím stříhnout takhle nějak. Tak jdem na to. Pohled z kabiny to chce, tak to bude sranda. Tak, kudy tudy? Tam musíme nějak dopracovat. Já to jumpujem to auto, kámo. Hop, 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 hop. Tak, tady. A teďka... Jsem úplně v pasti, nevím, jestli jdu dobře nebo ne, ty vole. Píčo, dobře jsem to rozcískal. Tady bude určitě nějaká vychytávka. Nějaká zakeřnost. Typuju, že pravou stranu úplně ne. To vezmeme nějak jakože naokolo. Já si úplně nejsem jistý, jestli se tady... Jo, jo. Dneska je super, já jsem byl hodinku a půl s pejskemenku, takže bylo fajně. Tak. To jsme měli. To šane? No, skoro.
Víš, tady to vypadá taky, že by se možná dalo pro projekt po levici. Co je? Proč to ne... My jsme proč nemůžu... jako pod stromem, máme i po chodníku, po travě s pejskem, takže v pohodě. Takže bylo fajně dneska. Vypadá to, že... Piče. Kdybych tam jako... No, neprojedu. Už to začíná maličko bahnit. To je dobrá časovka tohleto. Hodně zajímavá. Víš, jako vypadá to, že bych tam projel, no, ale úplně tomu věřit nechci. Tak. Jo, nechal jsem za sebou ty vole, jsem nevzal. To máš do 10 minut. To je pohoda. Poznáš si cestu a jeď, vole. Já už tam budu za chvilku, na toho třetího. To je ten tady kousek, že jo. No si dáš dobrou cestu a jedeš jenom, to není tak těžké. Pojď, Jolka, pojď. Zaber. Se potřebovalo zjistit tady do plus minus pic Hotové. Ej, zlaté. Hotov jsem. Pohodička. Jaké to bylo? Nebylo to těžké. Jako když odsud vyjedeš, sjedeš tady dolů, takhle. A tady si to prostě pozbíráš, že jo, dokola, tady takhle dokola. Vlastně jdeš tu, po té cestě sem, tady nahoru, tady jdeš nahoru, si jdeš dolů, tady po cestě nahoru, tady to vezmeš, no a počkej, nebo tady to je, tady někde, no a jdeš takhle dokola vlastně takhle, no, tak jo, určitě děláš. Já jsem právě koukal hodně dlouho na cestu, lepší si tam dát víc značek, já jsem si dal ještě blbě ty značky, že jsem musel jako hodně koukat, kde to je. Takže super, já si myslím, že dobrý. Workoholiky. Takže musíme do druhé mapky. Je upravené autíčko. Dáme. Počkej, kde je druhá mapka? Mapa oblasti. Mapa světa. Takže dáme svizelskou hráz.
A tady musíme mít časovky, tady nevím. Jericho má hezká autíčka, já si myslím, že tam má dobrá auta, Jericho. On má všechny ty, všechny. On má všechny ty pičovinky. Si myslím. Topající hladina, co tu je? Povolné poškození 200 maximálně, jo? Vrácení garáž. Betonové panely. Čekaj, to odkud se mám vést, jako? Dovést zatopeným do panely. Kde se to bere? Počkej, to je co tady za další? Těžké břímě, to je z farmy, náhradní díly. Tuto vezmu a tuto zavezu, to je za 4 minuty. Taky dám. A nové hnízdo, to je co? Žádám pohled z kabiny. A cihly, ty se vezmou tady, ale vezmu se tady. Je, tak to pojedu turmy, jak jsem jezdil, pohled z kabiny. Sem, tady a tady vedu. Za 9 minut takhle, nepůjdu to po cestě. A co si na to vzít? Teď Tatru, anebo si vzít ty vole Azovo? Já si vezmu teda. Dám. Vezmeme Azovo. Tak, co tam vybral? S tým Azovem se mi hraje líp, no, někdy trošku. Hlavně já s Azovem už mám. Já to ani Tatru nemám vlastně, aha. Dáme nasadit. Já jsem blbec, já jsem si nezjistil, co bude těžké břímě. Třikrát nahradní díly. To potřebuju třikrát náhradní díly. Musím něco na tři. Bočnice a jeřáb? Jeřáb mám. Tak. Potřebujeme jet. Vezmu tohle. Nesmí mít poškození 200, takže musím jít opatrně, jo, takže... Tady s Azovkem mám zkušenosti, že mě vytáhne všude tady toto, takže... Ono to nebude takové těžké tady zajet. Pak bych mohl dát asi ty panely. A potom pojedu někam jinam. Přemýšlím, jestli mám vzít... Co to chce? To věc nařadí. A jaké to chce nařadí? Ujíme.
Ček, mám nahradní děli, proč to nevzalo? Čtyři minuty, jo? I. No, tak uvidíme. Jo, to přivykladko, děkuji Matu, a jinak ahoj. Co, ty chytáš rybičky? Vy jste s Marťasem na rybičkách? Čtyři a půl minuty, jo, tam mám být, jo, takže jsem zvědavý, jestli to stihnu, když mám minutu a půl v prdeli, ty vole. A stihnu, asi teda bych to měl stihnout, kurva. To jede pomalu to auto. Čtyři a půl minuty na zlato. Co to bude na piči fust, ty vole, dvě minutky ještě. Dobré to je. Jsem zase taky marný. Co si myslíš? Nejlepší, nejlepší. Já otravuj, jsem doma. Tyri, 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 tyri. Pající hladina, to půjdeme. To se začíná kde? To je tady? Jo. Ne, to nechci, tu pající hladinu. Stoupající hladinu. Ne, to je nové hnízdo. Stoupající hladina je kde? To je tady, kde se má jet? Jo, ten mučík jen pečo. Počkej, tak těžké břímě, kde? Kde jsem jel? Tak nové hnízdo. Tak nové hnízdo to je tady. To se veze sem, nebo kde to je. A pak byl odsud sem. No, počkej, to je vstupající hladina. Nové hnízdo, půjdeme. Jo, nové hnízdo a pak vstupající hladinu, takže takhle. Takže to převezu teda. To mám po cestě. Uděláme je hned zaraz, tak jako nejsou ty časovky zase takové těžké. Jako... Ještě, že takhle budu burat, tak to bude těžké. Ne? Všechno po vosku, všechno po vrubu. Jaký pořádný dřevorubec.
Nic nenechám, všechno podobně. Ne, ještě daleko. Pařezní ten největší panžáva, ty vole. Ne, to nám všechno tady na ten vozík, to nepotřebuji nic jiného. Já to převezu tady na tom. Jako můžu si vzít jiný vozík, jestli to... Já si můžu dát s těma bočnicama tu pětku na ten nízký podstavec, ale ten si možná i vezmu, protože tam to zůstane, že jo? Jo, ale víš co, ten Azov, on tě vytáhne, jakože fakt ti pomůže. Ono to je fakt dobrý vozík, jo? Vidíš, nejezdí to zase tolik rychle, ale tu časovku s tím dáš, protože to má strašně silný motor. A já tady tuhle mapu jsem měl rád, mě tahle mapa přímo, kde jsem teď, mě strašně bavila. Já si vezmu, Magio, ten na těch pět, ten s těma bočnicama, víš, si vezmu, na pět. Já si vezmu ten na těch pět s těma bočnicama. Chtěl by to... Víš, a upevním si ho na ten nízký ten návěs. Tři hodiny. No počkej, já nevím, co tam mám vzít, tak já se první podívám, co se tam bere a podle toho to nějak přizpůsobím, že jo? Počkej, toto je vozík 4x, jo? Paneluso 2x, kovový náklad, běreš 2, toto je 4 sloty minimálně, jo? Počkej, já si vezmu jiný vozík, já se vezmu na těch 5. Stejné. Čau, Pepdo. Hezký pozdrav, hezký pozdrav. Pěkné to bylo, pěkné to bylo. Tak, uvidíme. Tak budem tady ten z toho klasického pohledu. A označím si tu trasu fakt důkladně, abych to fakt neposral, jo? Že tady pojedu trošku jinak. Počkej, co se tu teď bere tady? Co to za časovku? Počkej, kde to je časovka, nové hnízda se to jmenuje. Tak a tady mám brát co? Cihly 2x. Proč si to beru? Vezmu menší náklad. A tady si vezmu ze skladiště jiný vozík. Počkej, to jsem posral, to nebudu brát tenhle ten velký. Ale můžu vezmu tady velkým vozíkem. To si pak koupím nahoře ten velký vozík. Ne. Ale no tak. Kdybych si tady turbo dostal? To si vezmu menší vozík. Zkrátka?
Ne, já víš co, Magio, já chci právě zajet tady ten nahoru a pak ten, pak si jdu dolů, víš, ať to mám po jednom. Pak si vyměním jenom ty vozíky tam nahoře, to vyměním. Tam se dá koupit, víš, ten vozík, takže tam se to dá vyměnit, takže to pak udělám, no. Jo, však to je jedno, to nevadí. Tak se nic neděje. Tak. Že to chce dvoje cihly teda, tak ty si naložím. Vezmu si dvě cihly a pak spustím. Já si říkal, že tady neprojedu. Tady Spustím s tímhle. totok. Ale Vezmeme to, naložíme se. A tam je pohled z kabiny, že vlastně? Tam je pohled z kabiny, takže já to musím mít z kabinky. A musím si teda naznačit fakt trasu dobře, jo? Vyžaduje pohled z kabiny, tento závod ještě nemá zajetý, takže jdem pořádně označit mapku. Takže tadyk, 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 tadyk. Teď nevím, jestli to Jo, mám přijet v to turbíně bude, po té pojď. vodě. Já jsem si myslel, že se seknu tady na začátku. 9 minut, jo? Stihnu to po té cestě za 9 minut, dělali. Mám dotaz, jel to někdo takhle po cestě za 9 minut? Projel jste to někdo za 9 minut? Po cestě? A nebo že bych to vzal zkratkou takhle, tu, tu a tady nahoru. Já umím projet, Peťa mi předtím radil, tu se dá takhle projet, takhle, tu, tady, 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 tak a tady se dá projet. Trošku to dotrvá, ale nevím, jestli je lepší teda jet po cestě. A nebo to je moc dlouhé. Co? Peťo, potom zkrátce? Po té zkrátce mám jet? Jak já mám bahnité kolce, jako to je jedno, že jo? Tak. Pojedu tu mi to stínu. Doufám teda, no, jakože. Zkusím risknout to, no, tak když ne, tak to nezajedu na zlato, no, nevadí. Den. Největší šoferis. A po mé bombice. A já si můžu dovolit tady je po vodě, vole, já jsem šoferis největší. To už jsem někde slyšel. Co ne, přiklopím se, doufám, hej.
Ještě ne. Ještě ne? Ještě kousek. Ještě jednu zatačku. Čo? Ale jeď, kurva. Všecko povuskuju. Je to vždycky. Vím, že ten naklad ještě nám vzadu, ty vole, jak ne, tak je to v prdeli. Čuchám převracení. Dobrý. A mohu se mohu spravit stejně, no? Víte, co je nejhorší? Že já nevím, jestli ten náklad je převracený za mnou nebo tak. Ne. Jestli je převracený, tak jsem v piče, jdu zbytečně. Já potřebuji nějakého skauta. Tady. Tak, jak to tady máme teda? Z které strany tam bude dobré najet? Tady z téhle, přímo? Jedeme. Ne, tady s těma gumama novýma to je dobré a s tím motorem, já tam mám ten silnější motor, takže škoda, že se nemůžu podívat za sebe, no, jestli to tam mám nebo nemám, no. Je do té kabinky, za tu kabinku se nepodíváš. A jo, zrcátka mám, kámo, zrcátka. Jo, je to tam, dobré, je to tam. Aha, dobře ty, to jsem nevěděl, že jde. To jsem nevěděl. Píčo, to jsem teď najel, kámo. Ty vole. Píče. Převrátím. Jako to... Nezvednu to, jo, ani. Jeď, pojď, vytahuj to. Pojď, šlapej.
Ach, už to je. 3 minutky mám čas, než to vyjedu. Tak, tam to máme. Ne, vole, já jsem profi kamionák, kámo, profi kamionák, co si myslíš? Pičo, bam, už jsem to rozbomal. Tak se to, Peťo, hraje, jo? Na pána, ty vole, co si myslíš? Největší šoferis. Nečekal jsem, že to takhle rychle zajedu. Čekal jsem, že to bude být opičí fus, vole. Že to fakt bude naťasno. Kurva, já to zase celou vám, ty vole, bandrák, ty vole. To, viděl jsi to 7 minutek, Peťo. Jde to zajet rychleji tady turmy. A nepřevrátil jsem to. A teď to převrátím, ty vole, ne? Z Prazy na Kladem, vole. Mě vyhovuje tady ta, to nevadí, však ono to nemusí být, že musím dávat 4x AVD, ono si to samo sepne samo, mě to jedno, že jo, jako, když, víš co, já jsem s tím Azonem zvyklý jezdit, mě to auto strašně vyhovuje, jo, jak ta Tatrovka, jenže na této Tatrovce nemám jeřáb, a jestli budu mít tu 815, no tak pak tam dám převodovku, že jo, tak dám tam jeřáb a budu jezdit s 815 slovenskou. A budu hrát s ní, no, jestli to bude lepší jak gazov. Oni jsou stejně rychlé asi ty autíčka. Jako vyhovuje mi to, no. Jasné, jasné, jasné. Ale viděl, na pohodu jsem to zajel, ne, jako tak na klideček. Jsem čekal, že se s tím budu fakt jako víc trápit, no. Teda opravím nějak. Čau, čau. Tak, a teďka se potřebuju dostat nějak dolů. Albo nahoru. Ale zatím jsem se, myslím, ani nepřivrátil. Takže zatím... Zatím to jde v rámci možnosti dobře. Akorát teďka budu mít asi... Dám pejskově jenom jídlo, hned jsem tu. Si problém.
Když to vezmu, já bych se potřeboval dostat nějak aspoň na silnici. Nebo mě tady převrací ten stromek? Takže bych se bál, že? Já se potřebuji dostat... Jak se dostanu tady z toho svahu, tak už to bude v pohodě, ale zatím... Zatím to vypadá spíš, že se překlopím. Drž mě, strome, drž mě! Tak, přej. Jaký další stromový parťák? Tak. Moment. Já musím... Mám takový pocit, že... Jo. Akorát bych řekl, že... Teď bude maličko problém se otočit. Drž mě, strome! Týmová práce. Je tak. No, to je úplně... Spíš tady. Čus. Tady máte na ty tanky, na ty dropy. Lukáš. Dneska by tam měl být asi premiér, já nevím, jak to tam je. Piči, nech nám to puštěné, ať to viděla, že jo? No, už jo. To tam pumpnu, to je jedno, dík. Počkej, kolikrát jsem cvičil moji, musel jsem jednokrát denně ráno, muselo jim to stačit. Ty víš co, ona má sypané magio granulky tak celý den. A chodí si to tak brát průměrně, že sama. Ale ona kdy jí nejvíc, tak je večer. Ona si večer přijde, ona si to vedle mě sejdne a teď jí jenom takovou tu... Čekaj, ti to ukážu. User left your channel. Ona to má spíš jako odměnu, dívej, takové má kostičky. Ono tam na tom je takovou masičkou a tady to tak tlačí, no. Ona si to kouše, to jsou vitamíny, co tam je v tom. Je to kuřecí maso a kalcium tyčinky. Takže já jí dám jednu tu tyčinku, ona si to tak kouše sama, papa si to maso, no. Takže, a má takové malinké masička kuřecí nakrajené, takové sušené.
tak to jí a ještě hovězí masíčka, ale ona to má na talířku, ona si vezme třeba 2-3 z talířku a to jí stačí a granulky má celý den nasypané, ale ona v tom, já jí mám schválně nasypané proto, protože ona tam má na čištění zubů takovou řasu speciální. A má speciální granulky takové na zuby aj. Na dupaná káda. Takže to mám tak, no. Tak. Jako když to bylo, když to byl velký pes, tak jedli dvakrát denně, no. Ráno a večer jsem jim dával. Jo, to jsem třeba udělal těstoviny s masem a s vajíčkem. Nebo těstoviny s vajíčkem a nějakým masikem. A normálně, nebo prostě granule měli, jo. Oni... Psa máš mít buď na granulách, anebo na něčem jiném, jo. Ale když jim dáváš jenom granule, tak je to taky piču. Tak třeba i maso, že jo. Ale já jsem kupoval granule, ne žádné, v začátku pedigry, pak kamož mi je zeřval, že takové srčky kupuju, tak já už jsem přestal kupovat ty granule a pak jsme kupovali granule za nějakých 1500 pítel desetikolové. Víš, takže oni, já jsem psům dával takhle, no. Těstoviny hlavně, vždycky to měli rádi strašně s vajíčkem, bo tam, co tam bylo, těstoviny, jo, trošku, nebo rýžu s vajíčkem a s masem, no. Ale víc rýžu než těstoviny, no. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Betonové panely. Povolno vyměna auta garáže zakazované, povolno 200 damage. Aha, takže dva panely, počkej, panely to chce, jo. Ty jakože pejsci mají hlídat, jakože jo, to je jako není nic špatného. A fani. Jedno, ať to neskurvím, co si to mám vzít. Betonové panely dvakrát, to jsou. Ta časovka začíná tady. To beru taky zbytečný vozík takhle velký. Tak. Žebat, taký velký, to nepotřebuji mít takhle velký vozík. Se zbytečně budu trápit s tím velkým vozíkem. Jsme nechat ten malej. Jo, jsi zapomněl. Nebudu brát ten velký. Jo, stačí, Davo, já jsem myslel, že to jsou ty dlouhé, víš? Já jsem myslel, že to jsou ty dlouhé sračky. Majete, Já jsem myslel, že to jsou ty velké panely, víš, tak proto jsem posral. Jsem si mohl nechat ten vozek, co jsem měl. No, Magio, spletli jsme se oba, já jsem si myslel to stejné, no. Ale nevadí. Tak se najezdíme. Aspoň si to zopakuju, no. No, říkám, měli jsme stejný nápad úplně. Jo. Já beru panely jako delky dlouhé a desky beru jako malé, ale oni to tu mají přesně opačně. No. Já si to ještě jednou upravím, protože jsem si to Tak.
Zabali mé? To jsem si mohl vzít normálně celé auto a nemusel jsem nic tahat, to jsem mohl hodit jenom si korbu na zada, že jo? A jdeme pro další dvě, no? No jo, dávo, tak ty si pomalu klukům, víš co, tak oni taky byli, měli malo naježděné, tak museli potřebovat tebe, víš jak. Up, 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 up. No tak na ty klady, ale víš co, jako když to vezmeš, ty jsi mi zajel něco, nebo kdo mi to zajel? Redfire mi odvezl dvakrát klady, jako dvě fury taky, ale jinak, jinak jsem si to odvezl ty klady já sám, no. Tak strašně to nebylo ty klady. Mně ty klady nepřipadají, jako, víš co, na kladách je jenom blbé, že jezdíš dlouho. Přemýšlím, jestli to nemám vzít. Klady fakt jako, že na klady už... Tyhle, to je pěkně na piču, ty vole. Daleko, jo? Jinak jako ono to není těžké jezdit. Jenom to prostě jsou štreky, no. Já jsem taky si odvezl klády nahodou sám. Ale říkám, jako dvě várky mi dva, jako odvezl Dava nebo kdo a nebo Mag, no kdo mi to odvezl? Davo, ty jsi mi to odvezl? Vím, že mi odvezl, Redfire mi odvezl dvě. A někdo mi ještě odvezl něco. To je špatně, co mám špatně, počkat, jo, nesmím být naražený. Jsi mi narážet, že jo? Jsi mi bouračky. A kam to mám odvést, já nevím do píči, kam to mám odvést. No tak ty dám odvést, ne? Nemůžu, jo. Tak vím, že musím jít po cestě, no, takže tady to jinak nedám, no. Do zatopeného domu, to musím jít směrem na lom. To musím jít směrem na lom a tak to musím jít po cestě, no. Nepotřebuju magii, jako teď stejně pojedu celou dobu to směrem k lomu. Bo až budu u lomu, tak to tam někde pak zrobím, nebo je to rychlovka. Pět set hodin, tak to je maraz, no. Tak, jednu máme. Já jsem blázen? Proč? Víte, bo nič veselý vrák, ty jsi kokot. To je bo... Tady odpily vodič, já jsem... Do píči! Kurva to... Já tam nebudu... Kurva, musím jít pomalu, vole, mě to nezmi vate chujové, vole, já pak budu burát, vole.
I zde šli lidi, vole. Aaaa, buračka. Vy jste blázni. Šilenci. Tak, super. Tak, teďka potřebuji odvést všechno. Když to sjedu dolů. Tohle je možná lepší zajet s tajgou. To jsem si měl říct tajgu a je prostě s tajgou, bo ta je rychlejší, že jo? Ale ne, vyklopím. Ty vole, vy jste přející ty vole lidi, to je strašné, taky bordel tu. Se překlopíš, jo. Kolik je na to čas lidí, nevíte kolik na to je? 13 minut nebo kolik tam bylo? Na to. Davo, nevíš kolik tam je čas na to podle té mapky? Bo já nevím teď, jestli to je 13, 15, 17 nebo nevím, ne, vůbec jsem si nevšiml. Polka je v prdeli, to je doufat tak blbě. A tak to nebude jen zlato, nevadí, no, tak to zajedu. Zajedu to na horší část, to nevadí. To zajedu na horší část a osud. Ale zajedu to hlavně, že jo. Tak tam ty jsem zajel všecky na top, že jo, na jako nejlepší čas. Koukám, jestli tady je nějaká kolesová zkratka na kotvu. Navíjak. Zajímavá cesta. Nevypadá to. Kamikadze? Škoda. Polka v prdeli, říkáte, jo? Ale říkám, když to nedajdu trošku hůř, tak nevadí. To znovu už jezdit nebudu. To není to zase taková strašná mise, že jo, ale... To nezvedne, kurva, to je...
A to už nestihnu, nevadí. nevadí. Tak budu mít bronz, tak to je jedno, ale mi, že to zajedu. Ale tak jsem to vysypal, mě z toho nechce po druhé znovu, jo. Jako ta cesta není taká strašná, jo, ale jsem si měl možná vzít trošku rychlejší auto, ale to je jedno. Ale no tak. Přenikola projeli v podě a zadní ne? Nevadí. Hlavně to je zajeté. To je důležité. To je bronz, že? No. Nevadí. Světa jezerní, co tu je, tu je. Jak příliš daleko, nebo zřizí jí smrade. Vyjde asi odsud nebo odsud? Vyjde asi odsud, že? Co si? Vzhledu ještě tady ty. Jezerní a pak to poslední a to už bude dobré. To je vlastně první, druhá. Takže to už mám hotové tady. Ukaž. Ještě 97%, to jsou kolik? Mi chybí 3 úkolů už jenom. Tak. Už jenom 3 úkoly, tak to dobrý. 3 časovky mi chybí už jenom. Jo, to nevadí, Magio, však i toho, jako, víš co, já jsem spíš víš, pomalil, já jsem se tu smel jak šulin, tak jsem měl jak blbě, ale kdybych měl tajku, tak to zajedu rychleji, ta tajka jezdí, že jo. Tam stačilo vzít velký vůzek a zajet to s velkým vůzkem, jako tajka fakt frká, jo, to jezdí rychle. Ale zase by byl problém sjet ten kopeček a možná bych se s tím převrátil. To je takové, víš jak. Ale říkám, určitě to půjde zajet dobře, že jo, trošku rychleji, trošku silnější motor, kolca mám dobré. Ale zajel jsem to, to je důležité. Přemýšlím, co mi chybí, první mapku mám. Tohle mám taky teda, mi chybí 3 časovky. No neskušaš, nevěš, no já nevím, jestli chceš být jako Jaroslavík, neskušaš, nevěš. On taky zkoušel frajery. A taky ne, on už vě, jako jaké to, jo? On už vě. Ale to já třeba vědět nechci, jako. Jaro je Jaro. Ne? Luca, nebuď hnusná, nebuď škodolíba, Luca, nebuď škodolíba, nebuď škodolíba. Baba zlobivá.
Cpok je tady tohle, to je ten, ne? Místní zabava v sudy. No co, jestli nepoznáš psát krysy, tak to už máš hodně špatné oči. Třeba koupit drilky, ty chujo. Doporučujeme skuta. Skuta nemáme. Takže zatím... No, asi chujové. Dvakrát skuta, OK. Tak si šlepa, ty. Jsi šlepa jak babuč, ale. Když si nepoznáš malého pejska, tak je to tvůj problém. Že jo, Linko, ona si ti směje. Musíš řešit, jak takovou škardlou paní musíš pokusat, nebo štěkat. Tak, odměřujeme si na věz. No tak rysařík je stejný, jak jsem si trpasličí pinč. No to je stejně malinké. Ano, to jsou malé pejsky, že jo? Ano, to jsou malinkci pejsci. Přemýšlím, jestli jsem to tady... Teoreticky bych to projel, že, Turma? Ale zásad vezmeme tu kolem benzinky. No, tak oni mají křehké kosti, no. Tak víš co, to je tím křížením. Ty pejsci jsou strašně oslabení křížení. Jak zuby mají špatné, tak kosti mají měkké. To je na piču, no, tím křížením. Ale ti pejsci jsou tady na toto, no. Tak je ze všichni chodící tlačenka, ty vole. Chodící tlačenka, no. Kde je bibinko? Ještě, počkej, pejsky. Lumpiky tam jsou, lumpiky, no. Jasně, že lumpiky tam jsou. Ale no tak. Co se tady děje? Počkej, dovez sudy. Sudy dovez na plošinu z barely. Plošina z barely, to je kde? Počkej, to se bere tady. A tu se to vrací, jo. Motorky ne, moc ne, ani nemusí motorky. Co nemusí motorky, no. Já jsem to prodal, asi to můžu koupit, že, blbeček? Já nemusím motor klucko. Jako líbí se mi, ale není to, že bych to potřeboval v životě. Dobrovolný, víš co, dobrovolný darce organů, tak víš jak, to nepotřebuji být. Jako já nevím, kdo by ode mě bral orgány, tak jako už jich tady asi taky moc vrhy mám, vole. Takže já bych si to motorku mohl koupit, já bych to moc nepodaroval. Jo?
bych to nepodaroval hodně, no, to bylo totálně v prdeli. No, Magia, možná máš pravdu, vole, možná máš pravdu. Jako na chvilku třeba na měsíc, na dva, aby to vydrželo, víš jak. Tak víš co, mě taky každý nemůže dát všechno, bo já mám ABRH+, já mám krevní skupinu ABRH+, takže mě může dát krev jenom 0 nebo jenom AB. Takže já jsem taky takový trošku vzácnější. Takže pozor, pozor, já jsem taky ojedinělý. Taky celebrita. Píčo, teď se převrátím. Ej! Klunu. Do piči. Kutululo, vole, už to bylo. Budím končit, že jsem měl nic nás dělají srandu, tady poští padamata. Jedině, Magi, jedině. Tak, dneska jsem se musel převrátit aspoň jednou, vole, abyste se zasmáli, ne? Tak, žak, nějaký klaun musí z tebe být, víš, jak jinak to nejde, vole. Jak nejsi klauňák, tak to nejde. Velký špatný. Jsem na druhé místečku, dobré. Přesně takhle, musíš tvořit content, vole, tak vidíš, já ho tvořím. Já převracím kamiony, to je můj content, vole. Vozítka musíš přetočit. Jak nepřekrucuješ, tak nepřekrucuješ, no. Tak. Magio, v tom nemáš pravdu, no. Už jenom zase všichni jako žralý, vole. OK. V pevnom držíme, běreme a další auto. Jo, tak. No, jako no, v pevném režimu bych už byl v prdeli, bych musel přijet, no. Jako ani bych nemusel, kdybych měl prach, jo, ale... Zase nekoupíš ostatní auta, když to vezmeš, já jich jenom málo těch aut, jo. Že já všechny auta jezdit nechci, mně se všechny auta nelíbí. Mám Azov 7, nevyhovuje mi. Když jste říkali, že tam bude mít nějaké tlumiče lepší, tak to Azova bych si asi pak zahrál jako jo, ale mně vychází 6 jako nejlíp. Jasně, jako neoplatí se po každé, vím to, jako rozumím ti. Ale na druhou stranu, mě vyhovuje fakt tady ta 6 místo 7. Pětka taky, strašně se naklápí, jo, jakože, nevím, nevyhovuje mi taky šestka, pětka, jo, Azov 5 taky ne, Azov 6 je pro mě nejlepší, Tatra, taky dobrý, jo, uvidíme 815, až budu mít, jo, ale zatím tyhle, já jsem s Azovem nejvíc spokojený, jo, fakt nejvíc, pro mě je zatím Azov jako nejlepší auto tady, asi po Tatře bych řekl, protože
Za prvé Tatra je srdcovka. A je to naše české autíčko a vždycky se mi Tatra líbila, takže tak. Mádio, to jsem ještě nedostal, ještě nevím, kdy to autíčko, ještě nejsem tak daleko, no. Zatím jedu, víš co, zatím jedu, ještě nemám Aliašku, ještě potřebuji Aliašku dojet a pak pojedu další, že jo. Pak pojedu jinou mapku, no a postupně budeme hrát tak jakože, jestli pak budou chodit lidi mi pomáhat, aby to měl rychlejší, tak budu rád, že jo. Tak pak můžeme prostě hrát i jiné mapky, já můžu vyzkoušet jiné auta, ale takhle, když jezdím sám, teď třeba dělám časovky, jo, teď nebudu řešit časovky. Ale třeba až budu na jiné mapce, tak to no. No, Peťa byl traged, jo. Peťa tam zapichl několikrát auto. Já jsem to tam musel vytáhnout odtamtud. Jako, a pak jsem mu tu vodu tam dovez, jo. Ale on zapichl to auto, pak jsme to museli vytahovat, jo. Trapení. Trapení, trapení, trapení. Peťa zajebal, no, dost. Prý já půjdu zkrátko přes les. Benza už tam už se tam sekl, no. Takže tak, ale byla sranda aspoň, no, s Peťou. No, my jsme to vytáhli, to auto, já jsem musel přijet za něho a vlastně odtáhnout ho trošku dozadu, no a pak už jsem to vypojil, on si, ať si to dojede sám, tam už mu chybělo, ježiš, kolik mu tam chybělo té vody, ježiš, jedna cisterna mu tam chybělo, 2000 vody už jenom, já jsem mu tam vlastně dovez. Jednou dvě plné a po druhé dvě plné a on jel za mnou s velikánskou a ještě tahal opraváře a ještě měl, ještě něco tam měl, nevím. Jo, takže to taky tahal hodně, takže zajeli jsme něco, jo, takže nebylo taky špatné. Ale bylo, víš co bylo nejhorší, že já jsem tam měl tu trasu zpátky, tu jednu zbytečně. Já jsem myslel, že když koupím tu nádrž na tu vodu, že to je plná, no. No, takže to bylo takové na hovno, to mě trošku sralo, že jsem to takhle zajebal v tomhle tom, no. No, to byla zbytečná cesta, takže nějakých třeba, já nevím, 15 minut vyhozených, jo, nebo 20. Takže fakt jako ztráta času, no. Zbytečná. No a Peťa to tam pak několikrát překlopil, no, jako i v té soutěžce, jak jsme jeli, pak mezi těma stromama. A tak stalo se, tak jako to, prostě překlopí se každý, jak vidíš, jel jsem sám teď a rozbil jsem si čuňu, jo, takže. Jak se říká, žádný učený z nebe nespadá, já jsem toho důkazem, kolikrát jsem se převrátil, když jsem to hrál poprvé. Ty vole, tu první mapu milionkrát. Hodněkrát jsem se přetočil, no a dneska zatím jenom jednou, jo, počkej, jednou? Jo, jenom jednou, no. No včera, jak jsme hrali s Jerichem, tak Jericho se taky několikrát překrutil, já jsem se taky přetočil, jak jsem vytahl vlastně ty věci u toho mostu zbourceného, tak tam jsem se trápil, tam jsem to teda úplně totálně podělal, jo, tam se mi vůbec nedařilo. Tam. A tak je to o tom prostě, no. Ačkej, barrel si mám vzít, jo, hořící teda, ačkej. Vydrží. Počkej, ale. To není, co mám udělat? Lidi, co se tu dělá, když to vezmu to časovku, odkud se to bere? Ale odkud to mám vzít, když to nejsou sudy s naftou? Jo, to musí mít k vrtu, jo? Ale tady se bere ten úkol teda. Tu máme tři hodinky za sebou. Kdybych si dal pauzu a jídlo. Tak vrd je tady, že jo? Na večeru, něco malého. Takhle projedu tady. Jedno, nějak to udělám, to je jedno, prostě.
Tak, a teďka je otázka, jak tady ten tuhle příšeru otočit. Vidím, že bych ji otáhl na křižovatku. Kam Mišan? Tak. A teďka... Teďka jak? Já jsem se tu zase utropil, kurva, že jo? To je tak, když to točíš, kurva, s návěsem, idiot. Ty vole. Dobrý. Dobrý je to. Kurva, kamera, SR. A to můžu zesrat. Topím se, no, nejde mi to, jsem za vandraka. Dneska to nejde. Si trošku těžší přivěz, koukám. Hey.
Tak, ještě máme kde přijet, nějaký volný. Já, jaká rada, dobré ty. No počkej, ale kolik jich mám brát? To mám dovést sem? Je, ono to je. Koukám, že tam je nějaký beton než na tom hozený. To mám dovést tam dozadu, že? Nahoru. Jo, jo, jo. Takže uvidíme, jestli tam dovezu nebo ne. Nepotřebuji někde ten beton? Že bych ho tam šoupl? Jedenkrát beton. Ještě to nebude. Kovové trámy, nic. Betonové desky. Já to mám vlevo, vlevo, vpravo nahoře. No. Ten byl tady, ne? Někde. Jo. Tři minutky. No pak mi bude chybět asi ještě jeden úkol, protože mi chybí. Já něco nemám splněného, nevím co. To máme prodat. Ne, já tam musím fakt vědět, že jo, no, já jsem chytrák prostě, jo, umím. Čumím ty vole na píčoviny zas. Če,
Co to je co vůbec? Za... Servis si přivěz, ne? Tak to. Také z nějak lachta? Čus, čus, čus. Tak, uklidíme si, a toho tady nemáme moc. Já si tam budu muset dát to čtení toho textu, protože já budu úplně v prdeli. Když to tam nebudu mít a budu šumit na ten chat, tak já se budu prostě převracet. Tak, co tady máme ještě? Musím dát pauzu, když je 5 hodin. Terénní. Máme tohle a minus pečko. No je, ždímej to šulin, ždímej to. Jako vypadá to, že to je stejně. Přirvolovka. Že ne extra. Rozdíl tam nevidím. To druhý. Třináctý level. Chybí dva úkoly, nevím jaké. Tady mi chybí časovky. Tady jsou taky časovky, ne? Jsou tu časovky?
Tady jsou časovky, tady jsem je určitě neměl. Zkušenosti ještě potřebuju. To bude za chvilku. Šest za půl tisíc. Musím celé přijet, nebo to přijedu? Musím přijet celé. Ani v Dortmundu, ani tady není garáž. Musí být až vzadu, no. Takže dva úkoly mi už chybí jenom, no, dodělat. Já vím, že v tom Dortmundu by měly být nějaké časovky, ale vůbec nevím, co to tam je. Já jsem tam jezdil, ale vím, že tam nějaké časovky asi budou. To budou asi poslední dvě, co mi budou chybět, jinak je už budu mít celé, že jo. A to potom pořešíme. Tak pojďme si převrátit moje oblíbené místečko. Tak oblíbená. Jsem tam viděl ty kolce v té vodě. Aliáška. No, a to si musím taky mrknout.
Někde na Aljašce. Čtyřicet osmdesát paliva. Aha, a když tam dám mlovky, tak mi to sundal určitě jasné. Takže zahrádku nic. Počkej, přičistím co. Tak, nic. Dáme si pauzu. Kolem 6. 7. hodině. Jo, můžem. Kolik budeš mít čas? Kdy mají odjet asi? Nevíš. Takže v pohodě. Mě jsem tam sami šel na kapřičky. Už budu prázdný, ale vrátím se. Vracel ses už dost krát. Jsem na zadě.